Dobrý den, milí přátelé, vítám vás u dalšího pořadu Hvězdných rad. Tentokrát se zaměříme na období 9. prosince až 22. prosince. Máme tady poslední den roku. Tento rok opravdu uběhl velmi rychle. Tak v pondělí toho 9.12. je Luna ve znamení Býka ve své přibývající fázi. Luna, když je vlastně ve znamení Býka, tak ty energie jsou naopak takové klidné, stabilní. Řešíme věci takového vlastně materiálního našeho zázemí a měli bychom být opatrní a zvláště znamení Býka na oblast krku, šíje, štítné žlázy. V době, kdy Luna prochází znamením Býka, tak bychom neměli chodit na různé operace, zásahy a tak dále. V pondělí je takovým pěkným symbolem trubka. A to je vlastně den takové očisty, duševní, duchovní i fyzický. Fyzické. Máme se odpoutávat od věcí a od lidí, kteří nás nějak svazují, jsou negativní a tak dále. V úterý je symbolem ohnivý had. A pozor, to je den velmi silný, který přináší i napětí, různý hádky, nedorozumění, manipulace. Takže buďme opatrní na všechno, co děláme, co říkáme. Z barevného spektra bych mohla doporučit růžovou barvu, šedou, z kamenů třeba růženín, obsidián, zvůní, úžasnou vůni mošus nebo bergamot. A živnou kvalitou těchto dnů je sůl. Máme tady středu 11. prosince a čtvrtek 12. prosince, a Luna bude po tyto dny ve znamení vzdušných blíženců. Takže ta energie těchto dnů se zase mění, je taková nespoutaná, rychlejší než v tom Býku. A vlastně měli bychom dávat pozor, a zvláště blíženci, na plíce a respirační systém. Takže se chránit, posilovat imunitu a tak dále. Ve středu je krásným symbolem motýl. A to je vlastně den přátelství, spolupráce, harmonie, takového propojování lidí, porozumění a tak dále. Ve čtvrtek máme úplněk ve znamení blíženců a bude se odehrávat v 6 hodin 12 minut ráno. Takže v tuto dobu většina z nás spí nebo se chystá tedy do práce a tak dále, takže by jsme si měli udělat rituál, takové zastavení a zvláště znamení blíženců. Tou takovou energií, jak jsem již říkala, je vzduch, vzdušná energie, takže si zapálit třeba modrozelenou svíčku a soustředit své myšlenky na věci budoucnosti, na to, co chceme, na co se chceme zaměřit, na to, co chceme ve svém životě změnit, tak ty myšlenky si třeba i sepsat a udělat si tento rituál, vyčistit svůj osobní prostor, třeba kadidlem a být vlastně v klidu, v usebrání sami v sobě. Takovým symbolem tohoto dne úplníkového je zvon. A to je posílení ženské energie, žena bohyně, žena, která je nositelka lásky, žena, která vlastně je pečující, milující. Takže to je krásný symbol zvon. Z barev bychom mohli doporučit modrou, v kombinaci třeba s hnědou, a z kamenů vzácný modrý turmalín, který se jmenuje indikoli. A potom bronzy a z těch vlastně vůní můžu doporučit borovici nebo cypřiš. Živnou kvalitou těchto dnů je tuk. A jsou před námi 3 dny, kdy je Luna ve svém znamení, ve znamení Raka. A je to pátek, sobota a neděle 13., 14. a 15. prosince. Luna je ve své ubývající fázi, protože jsme po úplňku a ve znamení Raka vždycky vystávají takové vlastně věci, které řešíme kolem rodiny, dětí, rodičů, domova. Zvláště vlastně je víkend před námi, víkend, kdy můžeme ještě udělat doma různé úklidy, pečeme, úpravy
před Vánocemi, takže toho v sobotu i v neděli si udělat čas právě na ty domácí věci. V pátek je symbolem zrcadlo. To se tvrdí, že vlastně všechno vidíme zřetelně, jako ve své, v té skutečnosti, že nic není přibarveno. V sobotu je symbolem pavouk, což je docela negativní symbol, který právě přináší zase napětí, problémy, hádky, konfrontace. Takže se snažíme vlastně neřešit nějaké podstatné věci doma, s rodinou, s přáteli, se sousedy a tak dále. V neděli je krásným symbolem orel a to je silný den proměny. Chceme vlastně věci měnit, chceme prostě víc nějakých záležitostí, které už jsou, jako jsme je přerostli, už chceme vlastně takové životní změny. Takže v neděli zase udělat si čas na sebe a podívat se do své duše a vlastně zeptat se, co mě baví, co dělám rád, co dělám ráda, co mě baví, to mě přináší energii. Takže zaměřit se v neděli na ten den takového ponoru do duše. Z barevného spektra můžu doporučit zelenou, blankitně modrou, z kamenů chryzopras nebo perleť, z těch vůní třeba meduňku nebo z kořici a živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. Začíná nový týden, pondělí 16. prosince, úterý 17. prosince. Luna se bude pohybovat znamením lva a bude ve své ubývající fázi. Lev je takové ohnivé, společenské, zábavné znamení, takže je dobré někam si vyjít do společnosti a tak dále. Vlastně neměli bychom to teda přehánět s fyzickou prací a s nějakými náročnými sporty, zvláště starší ročníky, protože vlastně ta lví energie se soustředí kolem srdce a cévního systému, takže to bychom měli vlastně trošku chránit a moc nezatěžovat. Taky se doporučuje, abychom zašli ke kadeřníkovi na barvu, střih, nějaký změnu účesu před těma vánočníma svátkama, takže takto. V pondělí je takovým pěkným symbolem jsou koně. A to je zase spolu s tou energií toho lva, tak to je pohyb, změna, akce. Chci něco zdolat, vyřídit, zvládnout, takže budeme mít hodně energie. V úterý je symbolem Ganéša, to je silný den pro zase transformaci, práci na sobě. Ganéša je vlastně ten hinduistický sloní bůh, pozitivní symbol, takže bychom měli zase vlastně se soustředit na sebe, na to, co chceme v životě, protože budeme bilancovat, je konec roku, začátek nového roku, takže to nás vede i k tomu bilancování v oblasti profesní, v oblasti osobní a i v oblastech zdraví, v oblastech duchovních a tak dále. V tyto dny můžeme doporučit žlutou barvu, červenou barvu, z kamenů třeba žlutý opál, z Madagaskaru, ty jsou nádherné. Potom třeba kunzit, karneol, z těch vůní růže, mátu a živnou kvalitou těchto dnů je bílkovině ovocná kvalita. Je tu středa 18. prosince a čtvrtek 19. prosince. Luna bude ve své ubývající fázi procházet znamením Panny. Panna je zemní znamení a tvrdí se o ní, že má ráda pořádek, takže můžeme využít vlastně této energie těchto dnů k tomu, aby jsme uspořádali různé věci ve svém životě, prohlídli třeba různé naše nějaké úřední věci, zkontrolovali různé platby a tak dále. Blíží se závěr roku, tak aby jsme měli všechno v pořádku. Neměli bychom taky zatěžovat vlastně naše zažívání, měli bychom pečlivě vybírat, co budeme jíst, zvláště pak znamení Panny samozřejmě. A pod oba dva dny je vlastně symbolem krokodýl. Takže to je zase náročný den na soustředění, kdy bychom měli být opatrní vlastně
ty energie jsou takové jako rozcuchané, a ta pana může pomáhat tomu, že to bude takové jako klidnější. Z barevného spektra můžeme doporučit šedou, bílou, vlastně z těch kamenů třeba křišťál nebo obsidián, zvůní jasmín, růži a živnou kvalitou těchto dnů je sůl. Před námi je závěr pracovního týdne a to je pátek 20. prosince. Sobota 21. prosince. Luna bude v harmonickém a diplomatickém vzdušném znamení vah ve své ubývající fázi. Takže v těchto dnech jsme zase otevření vlastně lidem, společnosti, kontaktům, rádi se bavíme, jsme takový tolerantnější pod tou energií. No a vlastně v pátek je takovým symbolem medvěd a to je silná yangová mužská energie, takže může dojít k nějakému měření sil i konfliktů. Měli bychom tu energii vlastně dát třeba do nějakého cvičení, fyzické práce a v sobotu je takovým symbolem želva, takže to zase nutí nebo doporučujeme vlastně takové sklidnění, meditaci, relaxaci, takový klid. Máme volný den, je sobota, takže se uděláme čas taky pro sebe. Z těch barev můžu doporučit béžovou, růžovou, třeba růžový opál, kunzeit, apatit, zvůní vanilku, šipre. A živnou kvalitou těchto dnů je tuk. A je tu neděle 22. prosince. Luna bude ve své ubývající fázi ve znamení štíra. Čím je tento den zvláštní? No, protože sluníčko vstupuje do znamení kozoroha v 5 hodin 19 minut ráno a to znamená, že je zimní slunovrat. Takže si můžeme udělat nějaký rituál, zase sejít se s blízkými lidmi, s přáteli, prostě pobavit se, někam vyjít na nějakou procházku, zajít na dobré jídlo, pití, čaj. Z barevného spektra můžeme zase vybrat k tomu štíru bílou, černou, takové kontrastní barvy. Vlastně třeba z kamenů bych vybrala černý turmalín nebo girasol, zvůní tonku nebo ambru a takovým jako živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. Milí diváci, jsme v závěru roku, jsou před námi vánoční svátky. Já vám přeju, ať nepodléháte stresu, napětí a panice, ať si tyto dny užijete a uvidíme se za 14 dnů. Děkuji za pozornost a mějte se pěkně.